Osobní vlak číslo 3831 společnosti České dráhy ze směru Olomouc hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 17 hodin 17 minut přijel na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Nezavisnice. Pravidelný odjezd 17 hodin 20 minut. Osobní vlak číslo 3831 společnosti České dráhy ve směru Nezavisnice. Pravidelný odjezd 17 hodin 20 minut. Odjede ze třetí kolej. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 3923 společnosti České dráhy ve směru Kroměříž a Valašské Meziříčí odjede.